V tomto videu mi dovolte krátké ohlednutí za právě uplynulým rokem 2021. Dával jsem na YouTube příběh s přáním, ale protože mají na rozdíl od Instagramu systém příběhu velmi nepřehledný, předpokládám, že většina z vás ho neviděla. Vezmeme to tedy aspoň přibližně chronologicky, jak během roku nepublikované záznamy vznikaly. Rok 2021 pro mě začal jedním naprosto šíleným projektem, který inicioval můj kolega. Jedná se o třífázovou verzi zařízení k vypalování Lichtenbergových obrazců do dřeva. A protože jsou zde tři trafa zapojené do hvězdy, dostal projekt pracovní název Hvězda smrti. Jak už jste asi pochopili, jedná se o trojici motů ponoření v oleji. V jednofázovém režimu pracují dvě trafa proti sobě, což znamená výstupní napětí 4,2 kV, a ve třífázovém režimu se poté primár druhého trafa automaticky přepaluje a poté pracuje každé trafo na jednu fázi v konfiguraci do hvězdy. Zde se díváte na rozvaděč s automatickým přepalováním druhého trafa. Cívky stykačů jsou zde napojeny na druhou fázi a v případě její přítomnosti se tak trafo přepoluje. A tady už si zkouším vytáhnout pár výbojů bez rezonančních kondenzátorů a následně s nimi. A takhle dopadlo vypalování jednofázovým napětím. Celou noc před akcí na tomto dřevě ležel hadr nasáklý slanou vodou. A tohle doma opravdu nezkoušejte. A poté jsem si konečně instaloval v zadní části pracovny osvětlení LED páskem na místo lampiček položených na skříni. Takže jsem se konečně zbavil provizorního řešení, které už zde bylo asi 5 let. A zbytek z 2-metrového profilu jsem použil místo starého zářivkového svítidla pod skřínku. Zde se díváte na poslední záběry s mou vlastnoručně vyrobenou elektrickou koloběžkou, těsně před jejím prodejem. V tomto bodě bych vám rád předal jednu svoji zkušenost, která se mi zatím vždycky potvrdila. A sice tu, že na základě jazykové úrovně reakce na inzerát lze poměrně přesně předpovídat budoucí chování kupujícího. Jinými slovy, nemá cenu ztrácet čas s člověkem, který si danou věc nedokáže ani říct celou větou. Naštěstí se asi na pátý pokus objevil seriózní zájemce, kterému jsem koloběžku nakonec prodal. To u Teslova transformátoru jsem měl výrazně větší štěstí a seriózní zájemce jsem našel už na první pokus. V průběhu roku jsem si taky koupil GoPro kameru a zde vidíte její první test v mé dnes již bohužel neexistující Fiestě. Asi nejhezčí můj zážitek uplynulého roku ovšem bylo půjčení tohoto krasavce. Jedná se o Chevrolet Camaro s manuální převodovkou a výdlisovým osmiválcem o objemu krásných 6,2 litru. Jen si poslechněte ten krásný zvuk při akceleraci. Autem jsem si taky zažil jednu vtipnou situaci, kdy jsem nevěděl, jak v něm zařadit zpátečku. A funguje to tak, že když u stojícího auta zařadíte pátý rychlostní stupeň, aktivuje se vám couvací kamera a vy můžete jít dozadu. Oproti Mustangu, který jsem měl půjčený loni, má Camaro opravdu velmi dlouhé převody. A pak je zde ještě jedna věc, a tu bych ocenil u většiny aut, a to jsou tyto ukazatele teploty vody, teploty oleje, tlaku oleje a napětí akumulátoru. A zde vidíte spotřebu, která činí krásných 18 litrů 100-oktanového benzínu na 100 km. A věřte nebo ne, ale v tomto krásném slunečném měsíci se mi podařilo vyhmátnout jediné dva deštivé dny, kdy jsem si vzal dovolenou a toto auto jsem si půjčil. Takže jsem se mimo jiné seznámil se stínnými stránkami jízdy za dokolky ve vyjetých kolejích naplněných vodou. Zde už můžete vidět pár záběrů z letošní burzy ve Svitavách. Uspokojen jsem byl jako elektrikář i jako milovník amerických automobilů. A zde poté záda slavného youtubera Amperáka. A toto už je můj úlovek z burzy. A tady už si ve Fiestě měním těsnění výkal hlavy ventilu, abych zastavil unik oleje do prostoru pro zapalovací svíčky. Staré těsnění bylo v několika místech natolik svrdle, že jsem ji dokázal rozlámat mezi prsty, jako by bylo z plastu. Tady je pak Fiesta v myčce a může se jít na STK. Krátce po úspěšném zvládnutí STK se ovšem stala katastrofa, po které moje velká láska dopadla nějak takto. Protože by ale cena opravy převýšila polovinu ceny stejně ojeté Fiesty, rozhodl jsem se poohlédnout po novém voze. Původně jsem chtěl dvojkový faceliftový Focus, ale jejich cena se za poslední rok téměř zdvojnásobila, tak jsem se rozhodl hledat mezi auty s dámským přirozením na kapotě. Byl jsem se podívat na Renault Fluence, což je kromě amerických sportáků snad nejhezčí auto, které znám. Kus, který jsem si na bazoši vyhlédl, sice táhl opravdu nádherně, ale zůstával za ním oblak černého dýmu, tak jsem se rozhodl hledat dále. Po nějaké době jsem narazil na trojkové Clio, taky s motorem 1.5 DCI,
kterému sice mlátila přední náprava, ale motor byl bez jediného problému a auto bylo za pěknou cenu, tak jsem se rozhodl jej koupit. Olej v motoru a filtry jsem si vyměnil samozřejmě sám a v servisu jsem nechal udělat rozvody, vyměnit olej v převodovce a opravit podvozek. Rozvody jsou sice u starších aut poměrně velká investice, ale když jsem viděl, že z toho vytáhli něco takového, byl jsem opravdu rád, že jsem do toho ty peníze dal. A zde už se díváte na výměnu palivového filtru. Oproti Fiestě je přístup k němu poměrně náročný, ale zase filtr sání dokážete vyměnit úplně bez nářadí, přibližně za půl minuty. V tuto chvíli máme za sebou přibližně 9000 km a já jsem zatím opravdu spokojený. Má přestavba páječky T12 na akumulátor Parkside měla v práci takový úspěch, že se objednala i do firmy, kde jsem ji přestavil na akumulátor značky Stanley. V Tinkercadu jsem si vymodeloval protikus k akumulátoru, na který jsem následně elektroniku páječky připevnil. Tohle je tak zajímavý, že vám z toho musím udělat video. Tady mám teďka rozebrané sluchátko Logitech, samozřejmě jsem si to všechno odpropil kaptonovou páskou, abych to nepoškodil, a měním tady USB konektor. Takže metoda velké cínové koule, tady vlastně takhle vypadá ten konektor, na něj jsem dal trochu cínu, a na kontakty taky, rozehřál jsem to pořádně a USBčko jsem sundal. Takže teďka tady mám ještě kapku na místě, kde byl konektor, a já tento cín teď lankem odsaju. Je to oblepený páskou, už nezničím tyhle kondenzátory, které jsou tady, kousíček od toho. Nové USBčko jsem teďka napájil tím způsobem, že všechny piny jsou zkratované. Tady vlastně můžete vidět takovouto čárečku. Tady je takhle 5 pinů a tady je čárečka cínu, která všechny zkratovává. No já teďka si vezmu nějaký lanko a tento cín odsaju. A tohle už vypadá docela dobře. Tady je to teda zaplatlený ještě od kalafuny. Každopádně jak to mechanicky elektricky drží, tak to zkusíme nějak očistit a dát dohromady. Konektor je tam zapojený, tady to mám takhle na powerbanku, kterou můžu takto jednoduše zapnout stisknutím tlačítka. A teď uvidíme, jestli se z toho zakouří, nebo jestli se to začne nabíjet. Takže 3, 2, 1, teď. Tam co si bliká červeně a tady to zhaslo. Asi to mám moc malý odběr proudu, tak tady rozsvítíme ledku, ať se to nevypíná. A na tomto časozběru už se snažím o odstranění náletové dřeviny pomocí ocasky značky Parkside. Myslím si, že tohle video nám dává velmi dobrý obraz o kvalitě značky Parkside, proč v této ocasce jsem vybil 4-4 Ah akumulátory těsně po sobě a není na ní vidět jakékoliv poškození. Koncem roku jsem sice rozjel pár dalších projektů, ze kterých jsem natočil nějaká videa, a ještě jsem se nedostal k jejich sestříhání. Můžete se těšit například na ohýbačku, jednu takovou opravdu velmi punkovou powerbanku, a nebo například 3D tiskárnu. Na závěr bych vám chtěl popřát hodně štěstí do následujícího roku a co možná nejméně hádek na téma léčby a prevence nemocí, ať už jsou vaše názory na toto téma jakékoliv.